Růže mezi trny. Ale mě ta auto tak Ta oranžová růže. Říkáš? Zeptám, co říkáš ty? Já nic neříkám. Já už taky zavěbám. Mám před sebou nějakou Kiu a furt mi kazí záběry. Doufám, že nemá taky vysílač. Tam oni to mají oplocený, to minulý rok nebylo vůbec. Zatáčím. Stojím na brzdě, kola si dotočej, nemůžu dotáčet, povolím. Měl jsem vám tam rezervovat, půlky. Vzadu. Není, no, to mám takový včet. Koktejl. To je koktejl, no. Potom ty hodiny, to ty byly fakt pěkný, to bylo... Ani nevím, kolikrát to točil. 5 tam bylo. Fakt. Takže my vás kolegy usadíme do aut, zkontrolujeme správné sazení, správné nastavení pásů a opěrky. Ty než se vymáčkneš volant, pedálu a všeho, prostě aby jsme se dělali dobře. Aspoň předtím, před cestou, výborně, tak to je jediný, co nám můžete na to předat. Před cestou. Potom budou zelený. No to, já jsem teď už ne, není to vidět. Ještě ne. Neměl bys svačit? Já jsem v pohodě, já jsem Další vyděsený výraz. Italské auto. Máš tohle tam? Musím se zatáhnout okýnko. Chleba. Za jízdu, plátek. Jo, to je dobrý, jak to tak. Telefon je za jízdy.
Now faster. Poblidněte ho, třeba u mě. Nepustili na mě vodu. Přesná chyba, no. Já jsem zabrzdil a ještě jsem jel rychle. 70 asi jsem jel, to je úplně nesmysl. Dá se. Jo, dá se. Tam nemáš katalyzátor? Chyba. Jsem gay. Co to je za rychlost tohleto? Zimní gumy, minimálně o 10 víc a já. Jo. Ty se rozhodně zatočil. Hrozný. Všechny kužely? Všecky snad se nepoložil. To se mi povedlo. A tak mají co dělat. Bez vody aspoň. Trhám vodu. Jak bez vody? Jemu já nerada chutím vodu. Hrozně zlobí. Za Českou se schovávám. Jo, tamhle to, ale to není sám. Mám se zrubku. Ne, děkuji. A blázni, já se nechci ničit, proč myslíš, že nejezdím? Někdo!